People get ready, there's a train coming. I don't need no ticket, you just get on board. All you need is faith to hear the diesels humming. Don't need no ticket, you just thank the Lord. There ain't no room for the hopeless sinner who would hurt all mankind to save his own. Have pity on those whose chances grow thinner. There's no hiding place among the kingdom's throne. People get ready, there's a train coming. I don't need no ticket, you just get on board. All you need is faith to hear the diesels humming. Don't need no ticket. Just thank the Lord. Father, the rivers of
Dobrý večer. Dobrý večer už po 15. Dámy a pánové, nejen vám tady v divadle Veslaném, ale i vám doma u televizních obrazovek s pořadem jsou hvězdy, které nehasnou. Dnes se opět podíváme do let 80. A jak jste si jistě všimli, zahájili jsme s legendárními Bonnie M featuring Liz Mitchell. Vidím tak trošku nedůvěru v některých obličejích. Já vím, že jste po 15 dílů byli zvyklí na to, že jsme zvali samé revivalové skupiny. Měli jsme tady Queeny z Opavy, Beatles z Brna, Abu z Vrchlabí, Holís z Rokycan, ale skutečně musím potvrdit, že tito skutečně, dámy a pánové, přiletěli z Londýna. My jsme nemohli žádný slušný revival sehnat, tak jsme museli ze zoufalství skutečně sáhnout po originálu. A tak mám obrovskou radost, že vám dnes mohu představit Lornu, Carol, Tony a Liz Mitchell. Hello, good evening. How do you like it here? Actually, I love it. I was curious to know if you even knew how this place was built and who built it and how many years it's been built. Aha, Liz se tady strašně líbí a říká, že by jí zajímalo, jak je to divadlo staré, kdo to postavil a tak dále. It's actually older than me. Je o něco starší, než já jsem řekl, takže Liz pochopila, že je z minulého století. And I have for you very special surprise. Really? Yes, but it'll come later. Řekl jsem, že mám pro Liz takové malé překvapení. I was afraid of surprises. Bojí se mých překvapení? But now, ale nyní, vám ještě zaspívají jednu píseň. One more song, please. Hooray, hooray, it's a holly, holly day. Bonnie M, featuring Liz Mitchell. Thank you.
Bonnie M. Se skupinou Bonnie M se dnes večer ještě uvidíme. Ale teď už je chvíle, abych uvedl svého prvního dnešního hosta z našich domácích Luhů a Hájů. Začínal v 80. letech ve skupině Lucie, poté se osamostatnil a proslavil se především spoustou nádherných balad, které si dokonce sám psal. Záhy se odmlčel na další čas, ale v současné době chystá veliký comeback a já doufám, že ho právě dnes u nás v divadle odstartuje. S písní Odpusťte nám svým velkým hitem let 80. přichází Michal Penk. Odpusťte nám ty naše hříchy, že někdy zlí jsme plný pýchy. V 15, že kouřit zkoušíme, za školu, že sem tam chodíme. Ze všeho nejvíc, že nás trýzní láska a že jen v ní chcem vyznít, že můžem žít bez oběda, s nás než svou víru nehledá. Až někdo zeptá se, co věřím, ze svého dámy pár svých vteřin, pak já mu povím, co bych chtěl a proč jsem svůj čas zabíjel. Já mu svou pravdu celou dám. Ty chvíle strachu, až zase jednou přijdem na chuť podlehnout kouzlu volání, které nás nutí k toulání. Odpusť nám ty rychlý soudy, štěkají nekoušou, obzvláště neví ličí jsou. Až někdo zeptá se, co věřím, až ze svého dámy pár svých vteřin, pak já mu povím, co bych chtěl a proč jsem svůj čas zabíjel. Já mu svou pravdu celou dám. Až někdo zeptá se, co věřím, až ze svého dámy pár svých vteřin, pak já mu povím, co bych chtěl a proč jsem svůj čas zabíjel. Já mu svou pravdu celou dám, celou dám. Já jsem na začátku říkal, že jsi startoval svoji kariéru ve skupině Lucie. Ano, to bylo v roce 1985. O dva roky později, v roce 87, se vydáváš na sólovou dráhu a natáčíš spoustu nádherných písniček, které si sám píšeš. Ovšem, kdo k ním psal texty? Těch textařů bylo několik, ale nejvíc textů pro mě napsal Eduard Pergner.
Ano, což byl případ i písně, kterou jste právě slyšeli, Odpusťte nám. A dokonce je to i případ písně, kterou bych si já teď rád tady s Michalem v divadle ve Slaném zaspíval. O bláznech. Nevěř lidem, když jsou jak psi v boudách tloustnou. Pro ně je víra míň než kost. Pro níž kousnou. Blázen by si byl, kdybys pro ně žil, kdybys v krásný řeči uvěřil. Jen blázni staví most jiným pro radost. Nejsměšnější bývá upřímnost. Ty blázne s láskou jen byl k pláči, k smíchu. Jak nemocnou krev jí vypustil, dítě říchu. Blázen by si byl, kdybys pro ně žil, kdybys v krásný řeči uvěřil. Jen blázni staví most jiným pro radost. Nejsměšnější bývá upřímnost. Michal Penk! Na rozdíl od stálic, které produkují jeden hit za druhým, jsou 80. léta charakteristická také interprety, které bychom mohli nazvat interprety jediného hitu. Jsou to zpěváci, zpěvačky a skupiny,
kteří se proslavili jediným hitem, ale za to na pořádně dlouho. Zářným příkladem je hned na samém začátku 80. let zpěvačka, která pocházela z Irska, dala si takové japonsky znějící přízvisko Aneka a naspívala ten slavný hit Mr. Can you tell me where my love is gone? All my Japanese bag. Který samozřejmě do českého jazyka přeložila a převzala Hanička Zagorová. To je ta slavná mimořádná linka Praha-Tokio, linka přání a snů. Dalším takovým jednohitovým zázrakem byla německá dvojice Masquerade, která vsadila na hlasový kontrast, hluboko, vysoko, natočila nádhernou píseň Guardian Angel, to je ta slavná I feel I've fallen apart, 'cause I know I've lost my guardian angel. I feel a glimpse of your heart, losing bright from the start, no return. A dokonce i tato píseň, děkuji, se dočkala českého remakeu, jakou to náhodou, opět od Hanky Zagorové. Tentokrát si ovšem Hanička přizvala dva své kolegy, Standu Hloška a Péťu Kotvalda, a píseň vypadala asi takto. Je těžké brát věci tak, jaké jsou, jenom že jinak to nejde. Je těžké smířit se s tím, že tu jsou. Ano, to byla verze. To byla verze Haničky Zagorové. A Standa s Petrem se samozřejmě přidali. Ovšem dalším jednohitovým zázrakem byl také Ital, který pojal takové zvláštní přízvisko Baltimora a dobil celý svět se svým hitem Tarzan Boy. A myslím si, že ten bychom si konec konců mohli zaspívat i společně. Je to textově velmi nenáročná věc. Výborně, jde vám to. Skvěle. Zvláštní je, že tahle píseň se českého remakeu nedočkala. No, ale... Kdo by to zpíval, že? Ale pojďme dál, dámy a pánové. V 80. letech existuje také fenomén hudebního filmu. Určitě znáte Flashdance, Chorus Line, anebo Fame, což je film o studiu na americké konzervatoři. A právě úvodní píseň z tohoto filmu vám teď přicházejí zaspívat Daniela Šinkorová, Kateřina Nováková, Hinek Svrček a Roman Vojtek společně z Universal Dancers. Sláva je víc než jen tráva. Jsme jak dvě sestry loví. Slabý je ten, kdo to vzdává. Zvedni se na stavky rýc. Koukej, kráčím k vám, já dobrou zprávu mám.
Jiskřit to začíná v 80. letech především na americké hudební scéně. Potkávají se tam totiž dva nesmiřitelní rivalové, Michael Jackson a Prince. Předhání se v tom, kdo bude mít šílenější taneční choreografii, bláznivější image, větší aféru v bulvárním tisku a dokonce i v tom, kdo bude zpívat výš. Při takovém soupeření se samozřejmě stávají nejzářivějšími hvězdami amerického showbiznisu. No a určitě uznáte, že takovým hvězdám jeden hit nestačí. A tak začínají chrlit jeden za druhým. Michael Jackson začíná s kontroverzním filmem Thriller. Je to takový krátký film, ve kterém zpívá tu slavnou píseň Because it's Thriller, Thriller Night, oh, help! No. Ovšem, Prince si to nenechává líbit, také točí film, ze kterého vzejde nádherná balada, mimochodem stejná jako název filmu Purple Rain, Purple Rain, Purple Rain. Michael Jackson opět kontruje filmem Moonwalker. To je podle té slavné Michaelovy chůze Moonwalk, že? A v tomto filmu předhazuje svým fanouškům hned několik hitů, mezi kterými nechybí ani ten slavný, teď mi trošku pomožte. Your bed is mine, ain't you right? Your view is peace, around the light. Who's that? Help! No. Jenže ani tohle si Prince nenechává líbit a nasazuje zbraň nejtvrdšího kalibru, kterou je slavný hit Kiss. You don't have to be beautiful to turn me on, yeah. Kiss. No. Tahle píseň se ovšem dočkává remakeu jiného slavného Princova kolegy, Toma Jonese, který to celé tedy jaksi dá o něco níž, zní to asi takhle. You don't have to be beautiful to turn me on. Ano. Ale pozor, na rozdíl od Prince se Michael Jackson žádných remakeů svých slavných písní nedočkává. Za to má mnohem víc parodistů a imitátorů než Prince. Ale pojďme, dámy a pánové, zpátky na naší domácí scénu. V 80. letech stále září hvězda zpěvačky se soulovým projevem, která má nejen štěstí na fantastické melodie, ale také na nádherné texty, které pro ní píší opravdoví profesionálové. Jiřina Fikejzová, Jarek Nohavica, Jaroslav Vikrent a nebo Zdeněk Borovec, což je případ písně, kterou za chvíli uslyšíte. Je obdivuhodné, že přesto, že ten text napsal muž, jako by přímo vycházela z ženina nitra. Takže pánové, poslouchejte pozorně. Přichází Marie Rotrová. Zřejmě letos nikde nejsou kytky. Když si klíče dáváš na věšák a k
když slyším tvé ahoj, když zas usednout se chystáš za svůj psací stůl a stroj. A když řekneš, že jsem rád, že jsem doma, ani zmínka, že tu jsem i já. Proč pak neříct, že tu se mnou rád jsi, že se mnou. Ty v tom rozdíl asi nevidíš, je to totéž, dá se říct. Všechno vůbec kolem nás je stejné, jen my dva jsme o kus dál, nic víc. Dřív ses jinak ke mně zdálek vracel, tehdy byl si jen své lásky šiv. Dnes to je i není totéž, dnes to vůbec není totéž, co dřív. Mi nosil plnou náruč aster, běžel za mnou čtyři poschodí. První sněženky si v dešti sváněl, což se k tobě vůbec nehodí. Zřejmě letos nikde nejsou kytky, asi mráz je zkosil mačetou. Ale příštím rokem opět možná pokletou. Když pak vypínáš své stereo a když já už knížku dočta jsem, proč se nezeptáš, nač myslím, jak se zptával před časem. Bude půlnoc, časně ráno vstáváš, jsme už rozumní, já vím. Řekni, není to brzy, jestli není to moc brzy za tak málo zim. Tak mou ruku ve tmě najdi, tak chci znova stisknout tvoji dlaň a pěst. Ještě tisíckrát chci bdít a žasnout, kolik proměn má noc, kolik hvězd. Ještě tisíckrát chci mít ten pocit, že si vlastně jen z mé lásky živ. Že se milujem i dnes, že to vůbec není jiné než dřív. To jsi nosil plnou náruč aster, běžel za mnou čtyři poschodí. První sněženky si v dešti scháněl, což se k tobě vůbec nehodí. Zřejmě letos nikde nejsou kytky, asi mráz je zkosil mačetou. Ale příští rokem opět možná pokvetou. Pros mi nosil plnou náruč aster, běžel za mnou čtyři poschodí. První sněženky si v dešti scháněl, což se k tobě vůbec nehodí. Zřejmě letos nikde nejsou kytky, asi mráz je zkosil mačetou. Marie, dobrý večer. Dobrý večer, Vládě. Tahle nádherná písnička, to si pamatuji, je z roku 1984. Dokonce. Vy jste ale na samém přelomu 70. a 80. let natočila vlastně jako svůj první hit v 80. letech písničku Štěstí. Ano, to byla převzatá písnička, v originále se jmenuje Lucky a zpívali kudrnatý Bernie Paul. Možná to nevíte, ale ta písnička má zajímavou historii, protože Bernie Paul ji původně vůbec neměl zpívat. Naopak jako producent ji nabídl slavné dceři velkého amerického zpěváka Johnnyho Cashe, Rozaně. To ani nevím. Jenže Rozaně se písnička za prvé moc nelíbila a za druhé ji ve studiu ani moc nešla. Je krásná. A Bernie Paul se jako správný producent rozhodl, že ji natočí demosnímek, aby se na druhý den připravila, jenomže když to v tom studiu slyšeli, jak to nahrál, tak říkali, ne, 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 na to se nebude sahat, takhle to necháme, to bude hit. Takže se přes noc z producenta stal slavným zpěvákem. Tak i takhle se rodí hvězdy.
Vy jste byla tak prozřetelná, že jste vycítila, že ta písnička je původně napsána pro ženu a zařadila jste ji do svého repertoáru. A když to Bernie Paul poprvé slyšel, tak se nechal slyšet, že kdyby to věděl, tak Rozaně vůbec nezavolá. Ale na druhou stranu musím říci, že dodal, že je vlastně rád, že to předtím nevěděl, protože by se jinak nestal slavným zpěvákem. Ale ať je to jak chce, určitě by měl obrovskou radost, kdyby dostal šanci si s vámi tuhletu písničku zaspívat. Třeba česky. Anglicky, česky, Bernie by to zvládnul, je to Němec. Dámy a pánové, Marie Rotrová, štěstí. Marie Rotrová! Muzikálem, který sklízel obrovské úspěchy na Broadwayi, byl i slavný muzikál Boba Fosseho All That Jazz. V 80. letech se objevuje stejnojmenný film, ve kterém si roli slavného choreografa zahrál Roy Scheider.
Ve filmu se samozřejmě objevují také slavná taneční čísla a jedno z nich si pro dnešní pořad vybrali i naši JAN Company, jak jinak v choreografii Jána Ďurovčíka. Je tady zahraniční okénko. Píše se rok 1981 a do italského Sanrema plného ostřílených hvězd přijíždí tehdy neznámý mladíček, kudrnatý, brýlatý s knírkem, který tak trochu připomíná našeho Pavola Hamela. Tehdy ještě netuší, že se svou písní Ancora dobije nejen Itálii, ale také celou Evropu. Publikum po doznění písně v divadle Ariston dokonce vstává a skanduje Ancora, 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 což v italštině znamená ještě, ještě, ještě. Dámy a pánové, Edoardo de Crescenzo. E notte alte sono sveglio, se sempre tu mi chiudi fisso, insieme a te ci stavo meglio, e più ti penso e più ti voglio, tutto il casino fatto per averti, per questo amore che era un frutto acerbo, e adesso che ti voglio bene io ti perdo. Ah!
sono sveglio e mi rivesto, mi rispoglio, mi fa smaniare questa voglia che prima o poi farò lo sbaglio di fare il pazzo venire sotto casa, tirare sassi alla finestra accesa, prendere un calcio alla tua porta chiusa, chiusa. Přátelé, děkuji vám. Jste laskaví, ale tohle si teď schovejte, protože v tuto chvíli přijde další můj host, kterého jsme s klidným svědomím mohli pozvat do kteréhokoliv z dílu našeho pořadu, protože je skutečnou a nehasnoucí hvězdou od 60. let až do současnosti. Když přijde na pódium, dámské publikum všech věkových kategorií omdlévá. A já si myslím, že v tuto chvíli už je téměř zbytečné ho představovat, ale přeci jen měl bych. Karel Gott! Když milenky pláčou za stříbrných nocí, ten zármutek váží, co pírko nevíc, jejich bolest je stála jako sníh o Vánocích. Milenkám, co teď pláčou, zas zjasní se víc. Znám deště dlouho, i ta kratinká mžení, někdy přívaly nášku, protrhnou skoro hráz. Když však milenky pláčou, nikdy tak zlé to není. Od lásky stůňou i zhojí se snad. Pleť si jen čistí, vždy tě znám už pár pátků, ale dál se mi zdá, že když milenky pláčou, jako když padá listí, ustrnul by se kámen a možná i já.
Vláďo. Vítej u nás ve Slaném. Jsem chtěl říct já dobrý večer, Karle. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se ti musím přiznat, že náhodou na tuhle písničku jsem pár holek zbalil. Já myslím, že jsi nebyl sám. Ale pojďme k jiné skladbě. V 80. letech se na obrazovkách České televize, tehdy Československé televize, objevil krásný seriál Cirkus Humberto. Ano, ke kterému napsal krásnou muziku Karel Svoboda. A ty si později naspíval titulní melodii Krev toulavá. A protože v tom nepřeberném množství tvých nádherných hitů... Děkuji. Jak jsi byla trošku opomíjená, tak já si myslím, že právě dnes večer je ta pravá chvíle, abychom si připomněli. Krev toulavá. Utichlo náměstí, jako by náhle stín. Plakáty déšť strč z nároží, a poslední aplaus už stich. Dálky jsou šůry měst, ve tvářích brázdy cest, dědictvím dávným spoutaní své poselství zas dáš linést. Čas tuhle štaci už svál, zmizel klaun i principál. Rozvážej světem, úsměvy dětem, tuším, co žene je dál. Krev toulavá, svátkou zlamá. Já tě poprosím, abys tu ještě chvilku zůstal, Karle. Rád. Ono to koukám, ani jinak nejde. Ale já teď díky tobě mohu splnit jedno neobvyklé přání. Nám přišel do televize dopis. Tady ne, že by chodil jenom jeden, jako, ale... Tenhle je výjimečný tím, že přišel ze zahraničí, dokonce až z Itálie. Já bych si dovolil kousek přečíst, dámy a pánové. Cari amici della televisione ceca. Já to budu radši rovnou překládat do češtiny. Drazí přátelé v České televizi, sledují váš pořad Jsou hvězdy, které nehasnou už dobré dva roky a měl bych k vám jednu velkou prosbu. Zpíval už jsem s mnoha světovými hvězdami. Namátkou uvádím Luciano Pavarotti, Andrea Bocelli, Paul Young, Sarah Brightman, Bono z U2. Je tu těch men spousta, já to přeskočím. Ale mým životním snem je zaspívat si s vaším Karlem Gottem. Je to tady. Vážně. Znám
Je to tady. Znám takřka celý jeho repertoár, ale přímo zbožňuji píseň, se kterou vyhrál na festivalu v Tokiu. Sigui Felicita. Vaja, Dí za štěstím, ano. Sám jsem si ji přetextoval do italštiny, zpívám ji na svých koncertech a udělalo by mi obrovskou radost, kdybych ji ve vašem pořadu zaslechl. Váš Zucchero. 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 Jo, to jako, Zucchero. Jako je Salzman, tak je Zuckerman. Já myslím, že takovéhle přání bychom vyplnit měli. No to tedy určitě, protože já Zucchera skutečně dlouho sleduji, moc se mě líbí a doufám, že si snad jednou s ním zaspívám. No. Takže Zucchero, tahle je jenom pro tebe. Zucchero, questa canzone è per te. Už láska nedá spát, jdi za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstím. I kdybys měl s Bohem dát všem, co jsi měl dosud rád, překroč vlastní stín a lásky plný klín, jdi za štěstím. Jsem za legami a vanty vajn, tvojho oko, no nespěl to majn. Jdeš dál jako řeky prout, vždy tě smích, jak jeden z posledních, jdi za štěstím. Felicita, c'è la tua metà, un po' vicinità, segui felicità. Se fossi quasi vecchio, davanti a Divino Carlo! Hey! Ancora! Ancora! Zucchero! Grazie! Víš, Karle, nevím, jak bych ti to měl říct, ale my jsme na tebe trošku narafičili tohle. No tak mě už to bylo podezřelý, jak si čet ten dopis, ale, no? Ale přiznám se ti, jak jsi přicházel, jo, tak jsem trochu znejistil, no, potom už to bylo jasný, tak jsem ti nechtěl kazit radost, no. Takže, ale musím ti říct, že to bylo opravdu věrohodné. Jo? No. Tak to tedy. Já musím říct, že od tebe pochvala opravdu zahřeje. To jsem si... Co mám říct teď? No přátelé, náš pořad ve Slaném se chýlí ke konci. Jo, to mám říct! Dámy a pánové, skutečně naše dnešní hvězdy pomalu končí, děkuju. A před námi je finále.
A protože jsem vám slíbil, že ještě jednou dnes večer uvidíte Bonnie M, tak skutečně přijdou. Ale protože na samém začátku 80. let u nás proslavil jeden z největších hitů skupiny Bonnie M, Babylon, právě Karel, tak bych ho poprosil, aby to celé odstartoval. Babylon! Večer vám hráli, tančili a zpívali Liz Mitchell and Bonnie M. Yeah, and company v choreografii Jana Ďurovčíka, Daniela Šinkorová, Kateřina Nováková, Hinek Svrček a Roman Vojtek společně z Universal Dancers. Michal Penk,